Ahoj, vítám vás na kanále Ballistas a dneska se podíváme na mnou dlouho očekávanou novinku od firmy Umarex. Je to zbraň Strike Force, zábavná zbraň na rekreační střelbu. Mně se to strašně na výstavách líbilo a taky ta cena té zbraně je kolem 4400. To znamená, je to opravdu jedna z těch levnějších zbraní, ale zároveň taktický vzhled, prostě vychází z té platformy AR-15. Ano, tělo a to vlastně pažbičky a kromě těch vnitřních mechanismů je celá ta zbraň dělaná z kvalitního polymeru. Mně se to líbí, i když to není jako kovové nebo z hliníku, ale mě ten polymer nějak neuráží, je dělaný kvalitně, dobře se to drží. Zase ta zbraň váží do 2,5 kg, takže je lehoučká, vidíte, že se opravdu dobře drží. Nastavitelná zadní bodka, nebo bodka pažbička teda, ta má několik poloh. Já bych si ji dával asi do té nejvzdálenější polohy, možná do té polohy těsně předtím. Ta zbraň je krásně ovladatelná tím, jak je lehoučká, tím, že je krátká. Délka hlavně, kterou je ta zbraň osazena, je 300 mm. Ona, ta zbraň je na CO2 bombičky a na ocelové broky, to znamená, má hlaveň bez vývrtu, má ji hladkou, nedrážkovanou, což na střelbu, na ty plechovky a na tu zábavnou střelbu úplně stačí. Zde je vyhazovač zásobníku, zase musíte ho trošku vytrhnout. Zásobník je dobře řešen, má kapacitu vlastně 30 bb broků. Já doporučuji určitě jako vždycky používat ty stříbrné broky, nepoužívat vlastně takové ty pozlacené, protože oni se někdy odlupujou a potom to dělá problém. Kluci na servisu vždycky si stěžují, že opravdu ty odlupky zasekávají ten mechanismus uvnitř anebo kazí okroužky. Ze spodní strany je dobře přístupná otvor na CO2 bombičky. Chvilku jsem to hledal, protože v manuálu výrobce píše, že to je jednoduše vlastně instalovatelné, ty bombičky, ale než jsem to našel, tak to chvilku trvalo. Dole máte i imbus a vlastně klasicky to jenom odšroubujete tu krytku. Ona, ta zbraň, ke svému pohonu potřebuje 2 ty CO2 bombičky, takže si jich objednejte dostatek, protože vás nenaštve nic víc, než buď, že vám dojdou broky, anebo že vám dojdou CO2 bombičky. Takže vyšroubovat, nandat tu bombičku hrdlem dolů a potom zase zašroubovat. Je to jednoduché, člověk akorát musí chytnout ten závit prostě v pořádku a pak už to jde jednoduše našroubovat. Já tam teďka bombičku nemám, ale když to dotáhnete až dolů, tak ta bombička zasíčí a vy poznáte, že je aktivovaná. Aktivujte si obě 2 bombičky najednou, jo? Nedělejte to prostě tak, že tam dáte jenom jednu, ta zbraň musí fungovat na 2 CO2 bombičky. Takže to je zásobník, ten je i opravdu těžký, vlastně nacvaknete ho klasicky do té zbraně. Na vrchu vidíte světlovodné mířidla, které jsou sklopitelné. Tady ze strany zacvaknete, ono vám to vystřelí nahoru. Zase, když si to dáváte zpátky do krabice, do pouzdra, záleží na vás, tak si to sklopíte dolů. Takže taky se mi to líbí, je zde dlouhá vývrlišta, na kterou můžete dát nějaký taktický kolimátor. Já bych si tam asi nedával optiku, protože je to na, jak říkám, na taktickou střelbu, tím bych to nenazýval, ale na zábavnou střelbu, na krátkou vzdálenost, takže nedával bych tam puškohled. Co se týká pojistky, zase vychází to z koncepce AR-15, to znamená, máte zde 3 polohy, safe, semi-auto a full auto. To jsem ještě asi nezmínil, ta zbraň střílí ve full autu, proto je to zábava a proto se mi to líbí. Vlastně vždycky jenom natáhnete, nabijete ty broky a můžete začít střílet. Co jsem ještě nezmínil je, že na předpažbí vlastně vidíme celou řadu M-locků, na které můžeme vlastně uchytit jakékoliv příslušenství, laser, taktickou svítilnu, to už je čistě na vás. Zde vlastně máme taky uchyty takzvané QD sloty, jak v zadní části předpažbí, tak na zadní pažbičce můžete si tam uchytit nějaký taktický popruh. QD slot je
taková ta klasika, tak jak M-Log, prostě veškeré ty věci se na to vyrábí a jsou volně dostupné jak na našem e-shopu, tak na jiných e-shopech si je můžete dokoupit. Co se týká úsťové rychlosti a výkonu té zbraně, no, jedná se o CO2 zbraň, takže co si myslíte, že řeknu? Je to určitě do 7,5 joulů. Někdo bude psát, že to je tak akurát na vylékání a na prostě, já nevím, na krtince. Ano, je to tak, je to na plechovky, je to na zábavnou střelbu, není to na žádný lov, na žádné takové věci. To znamená, já ani u těchto zbraní netestuju výkon, protože to nemá úplně cenu, není to určené k sebeobraně. A v podstatě si testuju jenom, jak to střílí, jestli se nezasekává mechanismus, jestli je to zábava, protože to je to podstatné u těchto zbraní. A v ceně kolem 4,5 tisíc, já si prostě myslím, že jak značka Umarex, tak značka Crosman dělá tyto taktické zbraně. Mně se to moc líbí, jsou to super dárky a já je můžu jedině doporučit. Zkusíme si je na střelnici a uvidíme. Takže dneska jsme na střelnici se zbraní Strikeforce. Tak jak už jsem říkal, je to vlastně semi-auto i full auto verze od Umarexu. A všechno už jsme si řekli na začátku videa, takže pojďme si zkusit střelbu. Dal jsem dovnitř 2 CO2 bombičky a 30 broků. Výrobce uvádí, že by ty 2 CO2 bombičky měly vydržet na nějakých 120 broků. Tak uvidíme, zkusíme si změřit první hodnotu, jestli nám to změří u těch broků. Takže máme nějakých 140 metrů za sekundu. Tak a teďka půjdeme už mimo mířidla nebo mimo chrono. Zkusíme nějakou full auto verzi. Přepnu znovu do toho semi, abych poznal, kdy mi došly vlastně broky. Tak, už nemám broky, takže zásobník je vyčištěn, první 30. Je fajn, že když vám dojdou broky, tak vlastně ta zbraň přestane střílet, to znamená mačkáte na prázdno. Je zde hodně tvrdá spoušť, ale já to zase nevidím jako problém, protože je to prostě zbraň pro zábavu, ne pro sportovní střelbu. Tak jdeme naplnit další zásobník. Plnění je jako vždycky trošku komplikovanější, ale sjedete s drážkou nebo s tou zarážkou do spodní polohy a potom prostě klasicky trpělivě musíte naplnit zásobník malýma kuličkama. Což ne vždycky jsme chlapi trpěliví. Tak, ještě pár se jich tam vleze. Tak, jdeme dát zase zásobník do zbraně. Zkusíme ten full auto režim, ten je větší sranda, takže si dáme full auto režim. Tak, jdeme na to. Přepneme na semi-auto. Než se to všechno rozchodí, tak zkusíme změřit, jestli nám to něco změří. Teďka, jaká je tam úsťová rychlost. Teď nám to přestalo měřit. Neměří, takže teď to ještě vystřílím. A došly nám náboje, takže jsme na zhruba 60 výstřelech.
třetí zásobník vystřílen. Je to sranda, akurát si myslím, že ta spotřeba těch CO2 bombiček a zároveň i těch broků bude extrémní, protože vás to prostě bude s tou zbraní bavit. A já bych si asi vyměnil, v každém balení jsou 3 druhy zadních částí těch pažbiček. Mně se tady ta první je na můj úchop trošku užší, takže bych si dal nějakou větší. Je fajn, že to tam výrobce do toho balení dává, to jsem nezmínil při představování té zbraně, takže teď jsem pochopil, proč tam ty pažbičky jsou, protože na každou ruku potřebujete trošku jiný úchop. Zkusíme ten 4. zásobník, kdybychom měli narazit na vlastně kapacitu těch CO2 bombiček. Takže si dáme posledních 30. Tak, zkusíme, jestli nám to chrono zachytí. Problém u toho měření té úsťové rychlosti je ten, že ty ocelové broky se často tady na střelnici vracejí, odráží a potom to chrono vlastně neví, co má měřit. Tak pojďme si to zkusit. Dáme si to do pozice semi. A 128, 125, tak už jdeme postupně dolů, ale pořád to ještě funguje, tak zkusíme jít do pozice full auto a zkusíme to vystřelit celé. Jde vidět, že jsme stříleli už na úrovni někde 100 metrů za sekundu, takže už to klesalo. Co si říct k této zbraní? Za mě super volba, za ty peníze zase je to o zábavě, jak už jsem testoval pár zbraní, nebo hodně zbraní, tak si myslím, že tato je jedna z těch nejzábavnějších a zároveň i nejdostupnějších. Mně se líbí tenhle Strike Force od Umarexu, to je taktické provedení, kdybych chtěl trošku takové zase starší provedení, nebo jak to říct, provedení zbraně, kterou se střílelo kdysi, i když i doteď se střílí, tak bych bral M1 od Crossmanu. Ta funkčnost je hodně podobná. Zde je lépe řešené to, že vlastně nemusíte všelijak s tou zbraní kverlat, aby se vám dostaly ty broky do zásobníku. Prostě jich tam dáte 30 vystřílíte a pak už nejde mačkat. Zkusili jsme si, že těch 120, já bych řekl 100 výstřelů plnohodnotných to vydrží, záleží, jaké používáte CO2 bombičky a v jakých teplotách je taky používáte. Když budou ty teploty nízké, tak prostě to množství těch výstřelů samozřejmě bude klesat taky. Za mě jeden velký palec nahoru, protože já mám takové zbraně rád, je s nima sranda a fungují dobře. Uvidíme, jestli na tuto zbraň nebudou nějaké reklamace, ale myslím si, že ne. Firma Umarex prostě to umí dělat a dělají to už roky a myslím si, že s tou zbraní, pokud si ji zakoupíte pro sebe nebo pro své děti nebo pro nějakého kamaráda, tak určitě neprohloupíte.